Zdravím diváky Solárníky i ostatní zájemce o fotovoltaiku. Už jsem v nějakých předchozích videích mluvil tady o těchto dvou rozbitých panelech, takže jenom takový rychlý shrnutí. Panely téměř nový, nebo byly funglovky teda, ale nevím, jak dlouho jsou už uskladněný, 452 kousek, můžeme kouknout zase na štítek. Není to úplně důležitý za danou chvíli, ale abyste měli představu. Takže takhle 452 by měli dávat. Takhle jsem to tady narafičil, aby nám drželi, protože jsou poškození při té přepravě. Tak to sklo kalení, který normálně ten panel poměrně rapidně zpevňuje, tak tady už nefunguje. Proto musí být právě podepřený, aby se nám nekroutili a nepoškodili ještě víc. Jo, stalo se to právě tím, že nějakým vysokosežným mozaikem to zlikvidovali. Ještě tak koukněte na ty předchozí videa, kdyby to někoho zajímalo. No a já jsem přemýšlel, co vám tady k tomu o nich natočit. Jo, v nějakém tom minulém videu jsme zkoušeli, jaký mají výkon, ty chudáci poškození. Jo, to byl teda jeden ten panel, myslím si, že to byl tenhle, ne, tamhle ten. A tenhle jsem teď přinesl, takže tamhle z toho lezlo nějakých téměř 200 W, ono, to sluníčko se nám zvedá, já to teda točím v jednom dni, protože vždycky bylo to, jak mám čas, tak si tu s tím hraju. No a teďkon teda jsem je zapojil, nebo zapojím je oba dva sériově a pošlu je tady do Sitona a z toho to pošlem do nějaký zátěže, aby jsme viděli, kolik nám ty panelky takhle rozbití dokážou dát. Jo, jinak už jsem o tom mluvil taky minule, nechají se potom překrejt a v podstatě, když budou překrytý, tak budou fungovat ještě docela dlouhou dobu. Jo, není to určitě do toho dát těch 10 do série, to bych měl strach, protože samozřejmě ty články v tom můžou být nějak poškozený, mohlo by tam něco zahořet, ale třeba takový 4 bych se asi nebál, jo, a když vím, že to bude nějaký výkon, tak třeba budeme na 1 kW a to už bohatě stačí na spousta věcí. Jo, takže já jdu chvilku zapojovat ještě, jo, tady musím si to natáhnout, bohužel, jak mají tyhle ty panely, ty kabely veprostřed, jo, nevím, proč to takhle dělají, asi kvůli montáži, jo, protože oni tyhle ty už se dávají většinou, jakoby, takhle, jako je mám tady položený, už se nedávají na výšku, jako ty klasický, menší, takže pak se asi spojou snáš, ale právě jak je to takhle spojený, tak já musím si ten kabel jeden prodloužit právě kvůli tomu, jak je to do série, jo. Ani paralelně se mi to možná nezpovede zapojit, kdybych to chtěl zkusit, protože tolik těch prodlužováků nemám a nechci na to používat konektory a kabel, protože já je potom nepoužiju. Jo, takže jdu to zamontit, zapojit a ukážem si, co nám ty panílky takhle rozmlácený budou u mě dávat. Mám to teda zapojený, jo, tam je spojka těch panelů, prodloužení, tady od toho panelu nám to došlo, jenom jsem to musel předat sem. Si to nám zase napájí tentokrát tamhle ty baterky. Taky jsme o nich několikrát mluvili. Až bude víc času, snad se tím ještě vrátím. Zapneme. Původně teď by nám to mělo ukázat celkový napětí těch dvou panelů. Je to tak. Takže jsme na nějakých 91 V. Což teda vychází nějakých 45,5 V, jestli se nepletu. Na jeden panílek. Vůbec to není špatný. Jo, na to, v jakém jsou stavu, ale to i vidět, jak jsou úplně vyboulený, jo, tady, protože prostě ty sklíčka dostaly zabrat tamhle dole, prostě to úplně, jo. Jo, a já teďkon teda, už nám to kleslo na 90, pak jsem dal si tu ruku, já to teďkon půjdu ještě zapojit nějakou tu zátěž, akorát vymýšlím, co tam dát, ale přemýšlím, že tam dám asi vařič, anebo tu rychlovarku, vyzkoušíme v obudí, tak uvidíme, jak to bude fungovat. První řadě teda klasická rychlovarka, v jiných videích už jsem o ní mluvil, má asi 700 W příkon. Zapneme ji a uvidíme. A nic. A už. Něco málo nám začíná z toho lézt. Vidíte to, postupně se nám to zvyšuje, nevím proč teda takhle hloupě. Jestli ten Siton hledá. No samozřejmě je to malý napětí. Jo, myslím si, že to nebude úplně ideální a asi budu muset přidat tu zátěž, jo, aby jsme z toho právě vždímali víc, protože on prostě při tom odporu a při tomhle napětí tam toho asi víc nedokáže dostat. Jo, je to vidět, že to prostě takhle vystoupalo a tím to končí, takže jdeme pro další zátěž. Zátěž máme přidanou, jo, přinesem teda vařič, ještě dáme kablík dál, aby nepohořel, tak.
Zatím všechno vypnutý, takže začneme. Zase konvice. Uvidíme, jestli se nám začne. Jo, dělá si test výkonové křivky, to jsem zvědavý, co tam najde. A už nám tam valí to, co valilo. Jo, je to vidět, takže přidáme první vařič. A vidíte, takže první vařič nám přidal, ale málo. Zkusíme druhý. Taky dobrý. No, ale pořád málo. Chceme víc. Jo, je vidět, že nám kleslo to napětí těch panů na nějakých 35 V ty zátěži, takže to by tak sedělo. Jo, ale furt jsme na malém výkonu. Podle mě to určitě dokáže dát víc, protože tam jsme předtím byli na nějakých 5 ampérech. Samozřejmě může se stát, že to jeden z těch panelů kazí, jo, ten právě, co jsem přinesl jako druhej, tak je dost možný, že jako poškozený víc, tím pádem by to mohl kazit, jo, ono je to vidět i tady. Tady je opravdu jako hodně, jo, to těch článcích, to je úplně koučký, jo, oproti tomu tenhle ten druhej mi nepřišel tolik tady poškozený, ale zase je dost popraskaný tady, jo, on každej ten lom samozřejmě toho skla, kdy tady jsou ty mikropraskliny, tak každej ten lom ten výkon sníží, jo, protože už láme to světlo, odráží ho a podobně, takže to samozřejmě jasný, že nikdy ty panely nemůžou mít těch 100% výkonu původního. Nevím teda, jestli se mi povede nasimulovat něco dalšího, protože já budu se ještě přinést ještě jinou rozvojku, zkusím vypnout tu konvici. To nám teda kleslo na nějakých 330, ale to je furt stejný. Zase takový rozdíl to teda není. Jo, já skočím ještě pro ten prodlužovák jeden a zkusíme tam toho zapojit ještě víc, když už nevím co. Tak jsem si, co bych pro vás pro diváky neudělal, trošku jsem se teda naběhal, ale přinesem pořádnou roztrojku nebo zbočovač, takže to tam můžeme začít do něj valit. Konvice, jeden vařič, už nám začne něco dávat, to by mělo být v podstatě to samé, co bylo před chvílí, až ji zapneme, no tak, takže nějakých 330 W, jo, tady nám to běží obojí, nám nic neskoří. No a teď jsem přinesl teda ještě tenhle ten vařič, že jsem tak vybavený. A zkusíme ho, je teda vypnutý zatím, dobrý. Zapojeno. Takže mrkejte, furt 330, zapneme další zátěž. Tak, trošku se nám zvedl prout, ale výkon nám nějak moc nestoup. Další zátěž. Takže všechno zapíná naplno, ale pořád jsme někde na nějakých 300 W. No a pak bych řekl, že to kleslo právě, že už jsme to přetížili. Jo, prout se nám zved, 5,5 A, vidíte. Jo, nevím, jestli bych měnil střídu. Jestli to jako tím zvednu. Ale myslím si, že asi nějak rapidně ne, necháme to na tom počítači, který to řídí. No. A takže máme 1, 2, 3, 4, 5 spotřebičů, ale nedostali jsme se pořádně přes těch 300, nějakých 330 W. Jo. Zkusíme tohle vypnout. Jednu zátěž, takže jsme na nějakých těch 335,6, zase nám klesnul ten prout a zvýšil se napětí. Mám takový podezření, že jeden z těch panelů, fakt asi ten na tom bude hůř, jo, protože tamhle ten opravdu se dostal na 200 W a ten nejspíš bude dávat míň. Uvidíme, bude čas, když tak ho zase zkusím někdy změřit. Snad jsem vám aspoň tímhle ukázal, že i tyhle ty rozbitý panelky můžou nějakým způsobem fungovat. Trošku mě mrzí, že nemám nějaký tester na ty panely, jo, že by to člověk takhle píchnul a sluníčko zapojil a hned by to viděl. Nejsem si úplně jistý, možná, že by to šlo změřit tamhle tím šmudlou, ale upřímně jsem se fakt ještě nenaučil s ním pořádně a nerad bych mu ublížil. Takže tím bych dnešní videjko ukončil. No a uvidíme,
co bude dál, jo. Já bych ty panilky měl nějaký ještě snad dostat možná do budoucna, když se zadaří, tak pak třeba to bude taky veselější, jo. Díky, že koukáte a mějte se.